Takže čau lidi, tady Matěj a v dnešním videu to bude solve kostky 5x5 Huachuang metodou Yao pod minutu 40, takže to jsem vám spojilnul, takže tak chtěl bych s váma probrat pár témat. Takže ještě dřív, než to všichni vypnete, tak bych vás chtěl poprosit, abyste mi dali do komentáře otázku. Protože, jak víte, tak jsem říkal, že bude speciál za 700 odběratelů a chtěl bych to udělat jako relay 2x2 až 7x7, což je docela dost nudná záležitost, takže bych do pozadí udělal otázky a odpovědi. Takže mi můžete dávat osobní, neosobní, cokoliv, o speedcubingu, o rage, o čemkoliv. Protože jak jsem říkal v prvním videu, tak chci dělat otázky a odpovědi, tak teďka to využiju. Je to docela už dávno, co jsem to slíbil. Vítám v našem studiu Matěje před 2 lety, nebo před 3, teď nevím. Čau lidi. A sem budu dávat třeba tutoriály, otázky a odpovědi, anebo tak. Tak vidíte, že jsem měl pravdu. Tak děkujeme ti a zatím ahoj. Tak čau. A další téma je, že budu natáčet pro kanál CZSK Speedcubing, takže se na tomhle kanále CZSKCuber teďka nebudou moc možná objevovat videa, protože když budu natáčet, tak pro ně. Protože je to fakt zajímavý projekt a můžete tam natáčet i vy. A je to o tom, že je to vlastně společný kanál, nějaký takový jakože reprezentativní. Jako je třeba Cubing World a tak. Takže odkaz máte v popisku na ten kanál, takže mu dejte odběr a můžete se těšit na videa i ode mě, od Filipa a od různých hvězd. Ještě od Maria a... No. Takže to byl konec solvu, možná se to nemohli přečíst, ale bylo to tři... Ne tři minuty, ale 1:39:64 metodou Yao. Děkuju za zhlídnutí a ahoj.